Děkuju moc za podporu všem, děkuju především Ivo Slavíkovi, galeristovi a Vojdu, který propůjčil prostor takhle bláznivý myšlence, a samozřejmě děkuju všem, kdo spolupracovali se mnou na organizaci a tak dále, Milanovi Mikulášníkovi jako kurátorovi. Takže děkuju moc, že jste přišel, že se vás sešlo tolik, a
V 17.45 bude slavnostní start na mojí obvyklou trasu, což je jakoby jeden z hlavnostních bodů této výstavy. Se odstartuje. Jestli někdo chce jít sebou, tak teoreticky může, ale množství jako větší než 10 už bychom způsobili k některých galerích odpor, takže doporučuji jenom vybraným jedincům. Tak. Kam míříš? Umění milovní fanoušci a výtvarníci a vůbec všichni, kteří fandí. Martinovi se postupně skládali na foťák, až jsme se dobrali v téhleté částce, která ještě tady malinko narostla. Takže pokud chcete ještě přispívat, tak už přímo Martinovi, protože já tímto se zbavuju tady toho břemene a předávám to majiteli šťastnému. Sice velký foťák za to nepořídí, ale snad mu to aspoň trošku přispěje k jeho bohlíbé činnosti. A já k tomu jenom dodám, že většina z vás mě má na Facebooku v kontaktech, a tudíž víte, čeho jsem schopen, a už jsem dva foťáky odrovnal, tudíž každý foťák další je jenom vítán. Takže tohle je velký příspěvek od Pražské kulturní obce, kterého si samozřejmě vážím. A ještě jednou děkuju Nadě a Vženovi, že to zorganizovali. Díky moc. Děkujeme těm, co to přispěli. Tak přátelé, našli jsme trasu, takže můžeme vstát. Trasa je tady. Tak nemáme startné. No. Tak to neotáčet, jako v Cimrmanovi, neotáčet. Ale teď jsem zvědavý, jestli mu všichni budou stačit.